Tak dobrý den, moje jméno je teda Petra Kolínská a já své povídání bez prezentace začnu trošku mimo to, co po mně chce tady pan předsedající. A totiž řeknu vám ve čtyřech větách moji zkušenost z doby, kdy jsem sama byla vlastně zaměstnankyní státní správy nebo úřednicí. Byla jsem 8 let, jsem pracovala na Státním fondu životního prostředí. A mám také zkušenost s veřejnou správou, co by členka rady, ať už v městské části Praha 6, nebo pak hlavního města Prahy, kdy vlastně já jsem měla za úkol úkolovat úředníky samosprávy. Jako náměstkyně. Jako náměstkyně. A pak rychle teda řeknu, co z toho vyplývá pro neziskový sektor. Moje zkušenost ze Státního fondu životního prostředí, která není úplně čerstvá, vlastně jsem o tom teď odešla v roce 2014, tak říká, že i tam, ale i, věřím, že i leckde jinde, pracují vysoce kvalifikovaní a motivovaní lidé. A že vlastně to, co čteme v novinách, že prostě se začne šetřit tím, že budeme vyhazovat úředníky, kteří jsou zbyteční. Takže zkrátka to je jako vlastně velmi neinformovaný pohled, protože myslím, že to know-how a ta touha jako dělat vlastně dobré věci je na mnohých úřadech velmi silná. To, co mě jako do dneška zaráží a myslím, že se s tím potkávají všichni úředníci, je extrémně nízká vybavenost IT nástroji. Prostě ve chvíli, kdy máme všichni jako v kapse skoro počítač, v podobě mobilního telefonu, tak vlastně ta jako malá funkčnost nepřátelsky nastavených softwarů nebo dokonce jejich absence je, myslím, která jako strašně podkopává kvalitu a efektivnost veřejné správy. A teď skočím do toho neziskového sektoru. Vlastně rozhraní, v kterém se třeba připomínkují materiály, je vlastně prostě 90. léta. No? Jako e-mail a každý si to napište do svého Wordu. Když skočím do té zkušenosti ze samosprávy, tak tam myslím, že vzhledem k občanům i k neziskovému sektoru je jako hodně komplikovaná situace s tím spojeným modelem veřejné správy, kdy tedy jeden úředník je chvilku prodlouženou rukou té politické reprezentace, starostky, řekněme, pro zjednodušení, a chvilku má být na politicích zcela nezávislým státním úředníkem. A to všechno má vlastně jako absolvovat během jednoho pracovního dne. A pak tam přijde občan a vůbec netuší, s jakou identitou toho úředníka v tu chvíli mluví. Leckdy to netuší ani ti radní. Takže pak je vlastně otázka, když chceme, aby úředníci byli kvalifikovaní, rychlí, spolehliví, tak komu odpovídají? Odpovídají starostovi nebo odpovídají tajemníkovi? A komu odpovídá tajemník? Zkuste se zeptat jakéhokoliv zastupitele hlavního města Prahy, komu odpovídá ředitel magistrátu. Myslím, že co dotazovaný, to samostatná odpověď. Takže já bych jako hodně plédovala za to, aby jsme si v tomhle tom udělali trošku větší pořádek a aby nejen volení zástupci, ale aby i občané a sami úředníci vlastně v těch identitách měli šanci mít trochu pořádek. Co se týče neziskového sektoru, tak myslím, že ten hlavní, jako to, co určuje ten vztah mezi veřejnou správou a neziskovým sektorem, tak je vzájemná nedůvěra a neznalost. Že vlastně úředníci nemají šanci zjistit, k čemu neziskový sektor jako slouží a co je cílem toho, že si občas dožaduje pozornosti. A naopak neziskový sektor neumí vlastně úředníkům jako vysvětlit, jaká je přidaná hodnota při komunikaci s nimi. To myslím, že jako velká bariéra. Paní Kochmanová tady vlastně mluvila o veřejnosti, ale myslím, že mluvila o té neorganizované veřejnosti.
A neziskový sektor je, řekněme, organizovaná veřejnost. Má ve vyspělých evropských zemích má jako už nějaké pevné místo v té organizaci společnosti. Nemusí se neustále jako dožadovat toho, proč se s ní veřejná správa má bavit. Ale tady myslím, že jsme jako pořád trošku, jako vždycky znova a znova začínáme s novými ministry, s novými starosty, s novými představenými těch úřadů. A to mi přijde trochu škoda, protože podle mě právě kvalita veřejné správy ji nelze zlepšovat bez toho, že by se vlastně otevřela právě té komunikaci s neziskovým sektorem, ať už v oblasti životního prostředí nebo v sociálních oblastech, v oblasti třeba potírání korupce a vzdělávání. Takže já bych vlastně jako apelovala na to, aby veřejná správa, pokud se chce třeba sama nějak jako kultivovat a zlepšovat, tak aby se neziskového sektoru nebála a aby se vlastně snažila aktivně tu nedůvěru, kterou já tam třeba cítím, překlenout, protože myslím, že v mnoha ohledech lidé, kteří pracují pro nevládní organizace, tak umí nabídnout věci, které vlastně ta veřejná správa může za levno získat a může jí to posunout, ať už ve službě veřejnosti nebo prostě ve správě věcí veřejných. Tak a ještě jednou se teda omlouvám, že nebudu moc být na té diskuzi. Kdyby měl někdo nějaké dotazy, tak je ráda vyřídím písemně pak. Děkuju. Tak já děkuju Petře Kolínské. Nevím, jestli k tomu někdo chce něco říct. Jako musím říct, že z mého hlediska třeba, když jako člen boardu European Environmental Bureau čas od času jednáme vlastně s některými úředníky Evropské komise, tak ty jednání nám mě teda připadají osobně daleko vstřícnější než při jednání, když jednáme tady. Ale o tom také trošku bude mluvit Laco Miko, který bude v tom rozhovoru. Jinak si mě teda konečně povedlo už i ten stream na ten YouTube. Tady, bohužel říkám, tady jsme byli zdržený, je to hrozný, ale tak. A teďka já bych poprosil pana tajemníka tajemníku, nebo jak mě to někdo nazýval, jako předseda sdružení tajemníků, a já to budu teda... Pardon, promiňte, že do toho vstupuji. Mohu se tedy na něco zeptat, paní Kolínské? Určitě. Prostředně. Určitě. Děkuji. Polášek, Ministerstvo životního prostředí. Chtěl jsem se vlastně zeptat na dvě věci. V obou případech reaguji na ty podněty, které jste vznesla. V jednom případě, když se dotknu té otázky, jakým způsobem by bylo možné usnadnit participaci někoho zvenku v rámci přípravy politik, kontaktu s veřejnou správou a podobně. Pokud jsem dobře tomu podnětu porozuměl, tak šlo by o to, aby se nějakým způsobem zjednodušil a zároveň možná standardizoval systém, jakým probíhají nějaké formy konzultací nebo participace někoho zvenku s veřejnou správou, když veřejná správa chystá veřejné politiky. To je jedna otázka, jestli jsem dobře porozuměl tomu, o co vám jde. A druhá, to se týká těch neziskových organizací, jako tedy institucionalizovaných zájmů, které, nikoli individuální a neorganizované, ale ty organizované, formálně institucionalizované zájmy, se kterými by ta veřejná správa měla navazovat tu spolupráci, často i dlouhodobě, tak jenom bych tady připomněl, že aktuálně pod gesčním vedením Úřadu vlády a Ministerstva spravedlnosti probíhá příprava metodiky participace nebo spolupráce neziskových organizací a veřejné správy, s tím, že nebudu teď zdržovat podrobnostmi. Není to, myslím, dokonce ani nutně jako klíčová ta otázka té metodiky jako takové, ale samé skutečnosti, že
uvnitř té veřejné správy taky, myslím, existuje napříč různými rezorty zájem o to vytvořit nějaký stabilní a srozumitelný dlouhodobý vztah, předvídatelný vztah s těmi nevládními organizacemi. Přinejmenším tímhletím projektem, touhletou snahou se o to ta veřejná správa pokouší, jakkoliv je to zatím na začátku, ale myslím si, že když se, pokud tam přímo nejste skrze zelený kruh, tak když budete mít zájem, nebo když se obrátíte na úřad vlády nebo na ministerstvo spravedlnosti, když tak můžu poslat kontakty, tak určitě není problém tu spolupráci navázat. A zajímalo by mě, co dalšího, nebo jaký další krok nad rámec toho, nebo jaký další konkrétní krok nad rámec právě toho, že se nějakým způsobem stanoví základní principy, na kterých by třeba měly být vybíráni členové poradních orgánů, jak chápat reprezentativnost těch nevládních organizací a jak a kdy dobře zvolit, kterou organizaci, jestliže s ní chci něco konzultovat a podobně, tak co konkrétního nad rámec těch principů by ještě tedy bylo žádoucí provést? Tak Zelený kruh se účastní té přípravy té metodiky, takže tam zapojeni jsme a určitě tu iniciativu vítáme. Zároveň myslím, že jako není potřeba čekat, až vznikne, protože už tu máme z minulosti různé dokumenty, které jako ukazují ten směr. Asi za všechny nejslavnější je Aarhuská úmluva, která vlastně členské státy, a my jsme tu smlouvu ratifikovali, taky vyzývá k tomu, aby třeba veřejnost byla včas zapojována do přípravy těch politik. Takže úplně prakticky si třeba myslím, že by jako bez jakékoliv další metodiky šlo více materiálu zveřejňovat v té veřejné části eKLEPu. Třeba konkrétně teďka se připomínkuje zpráva o stavu životního prostředí. Z nějakého důvodu se připomínkuje v neveřejném vlastně režimu. Myslím, že zrovna to je jako dokument, který by nevadilo jako zveřejnit a dát ho vlastně k té veřejné diskuzi dřív, než půjde do vlády. Pak taky myslím, že cenným základem pro nějakou spolupráci je ta databáze strategií, kterou připravilo tuším Národní síť zdravých měst s MMR. To třeba považuji za jako velmi, velmi cenný nástroj a stačilo by třeba málo k tomu, aby se tady v rámci této databáze objevila funkcionalita, že se nějaká strategie nová připravuje nebo již existující aktualizuje a že se k ní veřejnost může vyjádřit. Určitě jde čerpat zkušenosti z toho připomínkovacího procesu, který má nastavený Evropská komise. A když se teda vrátím k té první otázce, tak myslím, že to, co by jako hodně pomohlo i veřejné správě mezi sebou, je opravdu nějaký jako chytrý nástroj pro to připomínkování, jo? Že vlastně už když ten úřad jako tu vůli má a něco nám pošle, tak tady kolegové ze studia to znají velmi dobře, tak prostě přijde tabulka excelovská, kterou jenom jako otevřít a přečíst si ty buňky, je jako nadlidský úkon. Jo? A to nejen pro nás, to jako určitě i pro vás. A nedej bože do toho psát ty připomínky. Jo? To je prostě úplně jako nástroj, který vlastně odrazuje od čehokoliv a vám to pak při tom vypořádávání jako musí působit jako ještě větší útrapy, než nám, když to tam do toho píšeme. Tak to je taková jako úplná drobnost, která podle mě, kdyby prostě úřad vlády investoval do nějakého chytrého nástroje, tak by všem bylo jako při té spolupráci jako to šlo jednodušejc. Takže myslím si, že se dá prostě postupovat oběma směry, jakoby tím koncepčním, vymýšlet kdo, kdy, k čemu se může vyjadřovat a zároveň jako ze zdola zlepšovat ty dílčí jednotlivý nástroje. A možná si jako i právě vyhodnocovat vlastně k čemu to bylo, jo? Protože kdybychom si udělali evaluaci toho, co vám nevládní organizace třeba na možnou poslali a co vy jste si z toho vzali, tak kdybychom se jako nad tímhle tím někdy mohli pobavit, tak by třeba taky z toho vyplynulo, jestli to připomínkování má vlastně vůbec nějakou jako cenu. Nebo jestli je to tak, že jako my si sice něco můžeme říct, ale vy už jako vlastně dopředu víte, že z různých důvodů, někdy třeba i rozumných, to nemůžete zapracovat. Což třeba souvisí i s tím, v jakém stádiu se nám ten dokument
dostává do ruky? Jsou teda ještě nějaké další dotazy k tomuhle? Pokud ne, tak, jo, tak ještě tady Pavel Schirmer, prosím. Já jenom chtěl upozornit, ale že tohle, to, co my děláme s tím připomínkováním, to je prostě ta nejvlastně jeden z těch nejnižších stupňů participace, ale jsou přece jako daleko metody té participace důležitější dneska, jo, aktivnější, kdy prostě jde to až do té do toho stádia deliberace. A to třeba tady vedle mě sedí právě pan doktor Pergler, který toto se snažil naší veřejné správě prostě předat, já nevím, zkušenosti z Kanady a z celého světa, protože na tom dost dělá, ale bohužel se to zatím neujalo a mám obavu, že zase v těch metodách, nebo jestliže bude teda metodika, bylo by potřeba, aby ta metodika byla daná prostě nějak širší veřejný diskuzi, to je jako důležitá záležitost. Prostě ta inovace veřejné správy nebude, pokud nebudeme do toho zatahovat veřejnosti aktivníma metodama. Jo? To není jenom to, že prostě připomínkujeme nějaký materiály, který někde vznikly, ale zatáhnout už při té přípravě. Někdy se o to snaží pan doktor Koláček, který tady se ptal, tak ten o tom ví, píšou to vlastně i v tom strategickém rámci Česká republika 2030 všechno, ale tam je to v té teoretické rovině a chtělo by to přidat do praxe. Si můžeme doplnit a pojmenovat si pak zpětně ty výhody nebo benefity, které to přineslo, že jo? Protože celá ta debata je vlastně o tom, že by se jako něco mělo, ale úplně není jasné, jaké jsou pak jako benefity z toho, když se to zavede.